Šubahoš. Posloucháte ranní show na Evropě 2. Přátelé, dneska trochu zpoždění, pokud jste si pustili Evropu 2 třeba kvůli poraž Mareše a čekali jste začátek tak 8.20, 8.25. Bohužel, jsme to zase nestihli dneska. Připadám si trochu jako v televizi, jak dřív začínaly programy v 8 večer ve 20. Teď už rezignovali na tu 20. hodinu, začíná to v 8:30 prostě. No jistě. A dítě, to je správný. Přátelé, to byl Libor Bouček, slyšeli jste ten hlas? Já ho slyšel. To byl, přátelé, Libor Bouček, který tady není na afterparty, ale... Nezaměnitelný hlas mimochodem. Nezaměnitelný. Ne, absolutně nezaměnitelný. Je tady, přátelé, Libor Bouček, aby moderoval už 10. kolo soutěže Poraž Mareše. Vítej. Ano, děkuji mnohokrát. Je to jubilejní 10. kolo a možná se stojí za to připomenout tu bilanci aktuální, protože si ve vedení. Co si budem povídat? 6-3 si zatím dokázal porazit naše posluchače. Tentokrát tedy v 10. kole, buď to skončí 6-4, anebo se dostaneme k vedení 7-3. A teď pozor, přichází taková lehká pikantnost jubilejního kola. Kdo bude stát proti tobě? No, já jsem slyšel, že to je Libor. Přátelé, to je teda tak trapný, že Libor se sám nominoval, normálně ukecal Patrika, aby se dostal jako do soutěže Poraž Mareše. Přitom Libor zná ty otázky. To je, přátelé, ne. To je jako když hrajete tenis proti zdi. Se mnou nikdo nemluvil. No dobře, dobře, ale já, mě říkali, bude proti tobě v pátek stát Libor. A já říkám, tak to je fakt trapný teda proti Liborovi. No a teď jenom, abychom dokázali, že to není jeden a ten samý Libor. Jo, to nejsi ty. Ne, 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 teď promluví Libor. Libore, dobrý den. Čau, chlapi. Jo, ty jsi taky Libor. Jsem. Přátelé, ještě tady jedna pikantnost. Totiž my tady máme za naším vysílacím pultem sedačku, jo. A na té sedačce sedí vává většinou Katka Říhová, která tam je i teď tedy. Katko, ahoj. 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 Ale dneska si Libor, přátelé, přivedl do studia i svoji krásnou přítelkyni Gábinu, jo. Takže na té sedačce je Gábina přítelkyně Libora. A náš soutěžící Libor si přived taky přítelkyni Báru a ta tam sedí taky. Takže kdybych vám měl představit naší sedačku, tak přátelé, zleva je tady Bára, přítelkyně Libora, Gábina, přítelkyně Libora. A Kačka, bývalá přítelkyně Libora. Takže... Ano, tak znáte tu kompletní sestavu, asi můžeme přistoupit rovnou k prvnímu kolu. Určitě. Odkud si Libora jenom? Z Litomyšle. Z Litomyšle. Ne, Litomyšle. Známe. Svatební místo. Můj svatební místo. Já jsem tě říct... Z gramatiky bot. Mínus ale. Pro mě ale. To je pravda. Milí Libore, dnešní témata jsou Slovensko, gastronomie, IT, anebo taneční hudba. Gastronomie, IT, taneční hudba, Slovensko. Jiný by nebyli. Ne. Slovensko. Databáze, která určuje... témata vybrala IT. Tato. Ještě jednou, prosím. IT, taneční hudba, gastronomie nebo Slovensko? No buď rád, že si můžeš vybrat, kamaráde, to je velká perfektní, výhoda. Perfektní. Takhle, jestli zasekneme u výběru, tak to bude dlouhá soutěž. Už jsme se zasekli. To takhle, už je 8.41 a ještě jsme nezačali. No. Tak si vyber. Tak dáme Slovensko. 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 Je výběr Libora. A Bratislava, Bratislava, ještě... typu, hádám, Bratislava. Ano, tak se uklidíme zase. Hlavně to není. Budeš začínat, anebo dáš přednost? Začnu. Bratislava. Začneš. Ne. Začíná Libor. První otázka pro tebe, milý Libore. Jak se jmenuje příjmením současný slovenský premiér? Tomáš Blbý. Mám. Prezidenta bychom asi věděli, ale premiéra, člověče... On ještě neodstoupil, ne? Jméno? Příjmením? Příjmením. Fico. Fico. Já myslím, že už Robert odstoupil. Fico byl premiér, už není. Aktuálně je slovenským premiérem ten Ital. Peter Pellegrini. Ital. Pellegrini. 0-0. Otázka na Leoše. To buď rád, že jsem odpovídal já. No, jsem zvědavý, co dostaneš teď. No teď dostanu podle mě... Když teď bude ten prezident. Ne, teď byl Pellegrini, tak teď bude nějaká jiná minerálka. Těžká otázka třeba. Kolikáté funkční období aktuálně absolvuje prezident Andrej Kiska? Tak to vím, to je první a dokonce oznámil předevčírem, že nebude už kandidovat za rok a půl do druhého. Takhle zní snaživý soutěžící s doplňujícími informacemi. To samozřejmě nikdo nemá rád, ano, že jo? Je drž to bod. Hubu, se říká klasicky. Drž hubu, odpověz normálně a nemachruj. Jeden bod, 1-0 vede Leoš. Otázka na Libora. Která slovenská skupina slaví letos 50 let od svého založení? To jsou přísné otázky. Elán. Elán je správná odpověď. 1-1. 1-1. Upřímně, my žádný jiný slovenský skupiny neznáme. Ne, já určitě. Je to tak jako na jistotu. Ještě tu Blatanka. Aha, ta slaví 70 let. Ta slaví poslední otázka.
Otázka pro Leoše. 100 let tu byla tanky, přátelé, my máme 100 let Československa. Jedna. Který Slovák získal v barvách Československa zlato na olympijských hrách v tenise? Miloslav Mečíř. Miloslav Mečíř je naprosto správně. Je to dobře, jo. Leoš vede 2-1! Proti Leošovi dneska stojí Libor a jenom musím tady zmínit ten důvod, proč ho Patrik vybral, protože stejně jako vy ostatní i Libor prošel přihláškou na Instagramu a je tady opravdu hezká explikace, čímž nechci nějak jenom zdůrazňovat to, že aktuálně prohráváš 1-2. Explikace je vysvětlení. Já to ano, děkuju za to. My jsme všichni asi věděli. Já bych to chtěl explikovat totiž. Chtěla bych přihlásit svého přítele Libora a poslat ho tím za velkou louži. A proč? Známe se skoro 20 let, na základce jsem si o něm myslela, že má v hlavě piliny. Ale posledních 5 let, co jsme spolu, mě neustále překvapuje tím, kolik toho ví a že je vlastně dost chytrej. Libore, budeš jako první říkat číselný údaj, anebo dáš tentokrát přednost Leošovi? Ne, zas začnu. Zas začneš, dobrá. Takže otázka pro tebe zní, kolik sad medailí se rozdělovalo na olympiádě v Rio de Janeiro? Kolik sad medailí? To znamená, kolik soutěžních disciplín tam bylo? No. 2-1. A Libor se rozmýšlí. Tech je. Ty počítáš, tak v tom případě tady můžeme být dlouho. Není to časově omezený, ne? Šerm, gymnastika, číselný údaj budu chtít. Takhle Google by to věděl. Ten ví všechno. Kolik se tak... 110. 110, je to víc ty nebo míň? Ty to si teda... Víc nebo míň, Leoši? 1000. Tak já zkusím víc. Víc, zkusíš víc. Víc než 110. Těch sportů je několik desítek, vlastně 35 sportů je to a ty říkáš víc než 110. Aha, no. Ještě, že to říkáš. V tvým případě. Vedeš no. 3-1, protože 306 sat. Ty bláho. To je sportu. Oni, člověče, oni taky soutěží. Oni, oni soutěží ve všem. Vem si jen to plavání, kdo skočí do bazénu, hned má medaily. No. 3-1. Ale to nic neznamená, protože teď přichází otázka pro Leoše. Kolik kilometrů má řeka Morava na území Česka? To jsou ty tvoje to řeky. To jsou ty tvoje řeky, normálně. Už tím neotravuj. Já už jsem se na to chtěl jako jít podívat. Prostě. Ale nepodíval ses. To je furt Morava, několik měří Svratka a takovýhle blbost. Smratka? Svratka. Na břehu řeky Svratky. Kolik měří ta tvoje Smratka? No. Takže přátelé. Tak pojďme, vraťme se na Moravu. Kolik kilometrů má řeka Morava na českém území? 82. 82? Je to víc nebo méně? Víc. Víc. Můžeš říct třeba, o kolik víc ty tak typuješ? To asi víc, víc. O trošku. O 200. Třeba o 200. 82 říkal Leoš. Je to nevím, jak se dívá na mapu, 650. Ale je to 284. To znamená, je to rozhodně víc, milý Libore. Snížil si. Nezvládnul tohle. Škoda, že nesoutěžím taky. Máme docela rozptyl. Jako. Je to docela dost velký rozptyl. No nic, přátelé. To, jestli soutěžíš ve zvratkách, tak to máš teďka víkend. V tom jsem šampion. Vlastně máme pro několik z vás možnost odjet s námi do New Yorku. Zatím to zkusilo 9 lidí, 6 neuspělo a máme už 3 účastníky zájezdu. 2 holky a jednoho muže. A vzhledem k tomu, že jsou to opravdu samý chytrý lidi, bude to krásný zájezd. Bude to takový zájezd chytráků, dá se říct. A já tomu budu předsedat. Se rád účastním. Nějaký komentář tady, kolegy? Leoš je tak chytrej, že když se spotí, tak prostě když odchytáváš ty potničky, tak prostě když jednu slízneš, tak třeba znáš svou chemii, nebo fyziku, nebo cokoliv. Jak se jí prostě příští. Týká se to i jiných tělních tekutin než potu, třeba když zachytíš pusou třeba kapičku, slinku nebo další možnosti. Další, jaké jsou možnosti ještě dál? Ne. Tak, Libore, já ti můžu říct, odpovím ti názvem. Vím, že jistý Šalamoun měl velmi chytré hovno, ale... Ano, já bych zase naopak mohl nabídnout... Co bys mohl nabídnout? Islandskou sopku Ejat Jaka je cool. Kdyby měl někdo zájem... Volejte na telefonní číslo 256 400 888. Libore, nenech se ničím znervoznit. My jdeme k pravidlům. Libore, nedáš si? Krátká vsuvka. Dám.
Teď bys musí udělat. Jdeme na to, hrajeme do pěti, 3-2. Ano, 3-2 vede Leoš. První otázka zní. Který portugalský mořeplavec objevil námořní cestu do Indie? Tohle jsou vlastně takový nejklidnější okamžiky v historii Evropy 2, kdy je ticho. Když o něco jde, tak najednou je ticho, víte. Já to vím, ale nebudu se hlásit, protože to nemám... Jakoby... Vypadá to, že nikdo než se nepřihlásil. No, já nevím dobře to příjmení. Libore? Je to... Tak, taky nevím, ne. Nebudu. Tak zkus to. Je to... Je tam určitě G. Jako, je tam G. Jako Gábina. Ale jestli to budeme hledat takhle dlouho? Je tam V. Je to Vasco de Gama. Vasco de Gama, to je správně. Mm-hmm. Ale bez bodu. Takže stále 3-2 vede. Věděl, Hezucký věděl. A proč jsi se nepřihlásil? Taky, holky věděli taky. Jdeme na druhou otázku. Všichni vědí. Jaký? Poslouchejte. Ale ještě jsem se mohl přihlásit. Ne, ale už konec. A když jsem řekl to G a ty řekl je tam G, tak to už nešlo. Ne, už to nejde. Druhá otázka. Vasco de Gama. Ano, Vasco de Gama. Jaký je objem lahve Magnum? Leo's. 1,5 litru. 1,5 litru říká Leoš a říká to naprosto správně. Lahev. Objem, to je teď, máš málo nachlastáno. No, to už neřeš. Tak si asi neobjednával magnumky. Magnum ne. Magnum 1,5 litru. Jdeme na další otázku. Tyve, 4, aktuální stav 4-2. To znamená, Vasco de Gama, je zde matchball. Vasco de Gama, viď. Nic, ale Magnum svěděl. Mohli jsme otevřít Magnum. Jaká země na světě má největší rozlohu? Leo's. To není možný. Leoš. Rusko. Kanada. Rusko nebo Kanada? No tak já nevím, je to Rusko nebo Kanada, každopádně Kanada vyhrála, myslím včera, ne? Takže no, Kanada, včera... Kanada vyhrála 3-2, takže jsem prohrál. Ne, vyhrál si. Je to Rusko. Nedá si zdělat 5-2, vítězí Leoš a jižní Čechy čekají na Libora. Tak to bylo rychlý. Libore. Leoši. Libore, bylo to pěkný, já ti děkuju. Já děkuju taky. Já, přátelé, bych na závěr chtěl říct, že teď koukám na velmi smutnou Báru, přítelkyni, pojď ke mně, Báro. Báro, pojďte ke mně, Báro. Ty si chceš říct i Báru? Nestačí ti, že jsi vyhrál? Báro, váš komentář k výkonu vašeho přítele. Báro, dobrý den. Dobrý den. Tak co? No já myslím dobrý. Já jsem se chtěl zeptat na něco, jo. Totiž ono to v rádiu není vidět. Bude to na YouTube, mimochodem velmi brzo, asi ve 12 hodin bude jako každý díl Poraz Mareše na YouTube. Váš přítel Libor je neuvěřitelně osvalený. Je. Přátelé, viděli jste někdo Wolverina? On vypadá jako... vy to vnímáte jako pozitivně, doporučila byste to ostatním mužům jako takhle vypadat? Já bych to doporučila, no. V jaké situaci to nejvíc vnímáte? Třeba poponáší vás? Ne, on říká, že jsem těžká. On myslí soupeřka, ale ne, že jsem těžká soupeřka. Jako. Ale já se chci zeptat, jenom chodí do posilovny? Výjimečně. A jak to je možný? To jsou... To je normálně genetika, on říká, že má dokonalý tělo. No tak vidíš. No. Já jsi to poznal, Leoši. Krás. Dneska si sice... Děkujeme, podle... děkujeme. To Leoš o sobě tvrdí ale... taky. Ale ne do éteru samozřejmě, to si nechává vždycky mimo. No chodí tak... tady říká, mám dokonalé tělo. Které by něco chtělo. Takhle upřímně řečeno, tuto větu tady říkají vlastně všichni. Patrik, všichni. Ano. Libor. To je pravda. Všichni. A je to všechno relativní. Libore, děkujeme za to, že jsi dorazil na Evropu 2. Díky taky. Bylo to do závěru těsný, podal si dobrý výkon a fakt myslím, že na to se ti pojede hezky domů. A pojede se ti. Ahoj, myšle, Libore, čau. Cestu. Tak, další Poraz Mareše pochopitelně za týden. Dneska tedy vítězí Leoš a zvyšuje svoji bilanci aktuálně na 7-3. A stranou.